Rád bych vám představil příklady robotů a kolaborativních robotů v našem závodě Continental Brandis nad Labem. Kolaborativní roboti jsou lehcí roboti, kteří mohou ve specifických podmínkách spolupracovat s člověkem a umožňují nám přehledným uživatelským prostředím a snadnějším programováním rychlou a flexibilní implementaci do výroby. Implementací kolaborativních robotů jsme nahradili monotónní manuální manipulaci s výrobkem. Roboti mohou spolupracovat i mezi sebou, například při předání výrobku. Kamerovým systémem můžeme dále rozšířit funkcionalitu robota. Integrací robotů můžeme kompletně nahradit manipulaci člověkem a tím plně automatizovat proces linky. Myslový roboti zvládají procesy náročné na rychlost a přesnost manipulace. Přidáním sedmé lineární osy k průmyslovému robotu dále zvětšíme dosah robota, tím zajistíme obsluhu všech zařízení v celé. V závodě je v provozu 125 průmyslových robotů a 54 robotů kolaborativních. Laboratoři zkoušíme nové možnosti a způsoby uplatnění robotů ve výrobě.